Pavle Fischer, já bych měl ještě otázku na vás. Už to tady trošku načal Jiří Drahoš, a to je spolupráce v rámci Vyšegrádské čtyřky. Hraje ta spolupráce dnes pro Českou republiku nějaký zásadní význam, zvláště v souvislosti s tím, jak se tedy vlády v Polsku a Maďarsku posouvají určitým způsobem k té autoritářské formě vlády? Naše zájmy jsou dány tím, že musíme na prvním místě velmi intenzivně spolupracovat s našimi sousedy. Německo, Rakousko, Slovensko, Polsko. Česká republika sídlí leží ve středu Evropy a nemáme kam odcházet, nemáme jinou variantu. Vyšegrád to je fantastický vehikl pro prosazování našich zájmů, ale neměli bychom si ty role poplést a zkoušet obhajovat situaci v sousedních zemích, ve kterých často sami hledáme zatím elementy k analýze, abychom pochopili, kam se ten vývoj tam vydává. To znamená spolupráce se sousedy, V4 jako vehikl k prosazování našich zájmů, no a pak samozřejmě práce s těmi nejsilnějšími a nejzajímavějšími strategicky významnými partnery v Evropské unii. A mohli bychom teďka začít jmenovat. To, co mě na tom současném uvažování vlastně chybí, je, že tady úplně absentuje debata o dramatických dopadech Brexitu. My pořád v tom politickém prostoru uvažujeme, že Brexit je variantou, že může být variantou nejenom pro Spojené království, ale vlastně pro nás. A to je tak šíleně nebezpečná věc, že je potřeba k ní pravidelně vystupovat. Jinak tady budeme mít Brexit nebo Chexit jako variantu, o které je potřeba mluvit, promýšlet a dokonce nechávat hlasovat, počínaje tím, že Miloš Zeman, další kaňka na jeho vysvědčení, připouští takovouhle vlastně vůbec debatu a takovéhle referendum. To je proti vitálním zájmům České republiky a jejich občanů a je úlohou každého, kdo čte britské noviny a kdo sleduje to vyjednávání, aby říkal bacha. To už není jenom Londýn a Brusel. Do toho mluví Tokio, do toho mluví New York, respektive Washington, do toho mluví další centra světového obchodu. To už dávno není otázka jenom pro Brity. A tady bych řekl, bacha, pozor na to, hrajeme si s ohněm, my nemáme kam odcházet, my nejsme ostrov. Naším úkolem je naopak být připraveni na veškeré spolupráce v rámci EU, včetně eura, a využívat je ve prospěch našich občanů. To bych říkal.